Tak, ahoj, vítejte u dalšího videa, jsme tady zase na Inferno Mines. Čaute. A hrali jsme za kamerou a tady jsme si udělali menší sklad. A tady, Ja som ho urobil. a já jsem zase vyrobil tohle, tady půjdu dolů, pojď za mnou, když tak. Mhm. Můžete vidět, že máme hodně smrti, aspoň já. A tady když půjdu dolů, tak, jsme si udělali farmu na ty skeletony. Zatiaľ som ťa chcel zachrániť, ale nestihol som. Máš nějaké, aha, to jsem tu zadělal blbě. No a tady dám jenom tak bloky, položím. Máš krompač, dúfam. Teď nechápu, jo mám. Tady napadají skeletoni, kde jsou. Počkáme, já jsme na jednoho, jdi se podívat nahoru, jestli jedou. Však tu som ich teraz vedel. Čakaj. Hej, už ide jeden. Jeden, oni jsou 3 na sobě. Čekej, bacha. Tak, tady vidíte, Sorry. že mě může zapálit. A z tej čestky vypadli veci, ktoré tam boli. A to sú tam Tam krompač, je tam kamenný. meč, železný, kovadlina, lektvary a nějaké knížky. Takže takhle jsme si nafarmili ty věci. Ja som na chvíľu to tam dal, aby som pozbieral. Jo, tak to teďka znič, tam to nepotřebuji teďka. A však toto tu môže byť. Aha, tiež pravda. A právě teďka se chcem podívat. Jo, to jsem ještě neukázal. Že oni jezdí tady z vrchu, ty skeletony. Po těch kolejích tady. Ne, tam z druhé strany ze spodu jezdí, takže dneska se budeme podívat dolů. S kam ať jezdí, ať víme, Kde si išiel? jak to tam vypadá. Tady je zpátky do baráku. Aha. Skoro som spadol. Tak já si tu schovám nějaké ty věci. Tady to je sice tříděné, ale já to třídit nebudu, jsem říkal ty věci. Tak potom nebudeš ani v tom dome žiť. Pôjdeš von. Já jsem ho postavil. Ja som vytriedil. A nemáme jídlo žádné, takže tady jsme si ještě udělali farmu na meloun. Máme jenom 2 hlíny, takže jenom jeden jsme tu dali. Bereš si nejaké veci o sebou? Asi si mu jenom jeden meč, protože umřem. No tak ty pôjdeš predo mnou, hej? Jo. A nemáš minecart, bereš minecart, či ne? Ne, asi ne, protože oni půjdou proti nám a No to je lepšie, tiež pravda. dívej, teďka jich jede úplně hodně. Dobre, poď. Musíme rychle. To parkoursky. No, teď jsem spadl. Ne. Ne, Ne. No. Ja žijem. teď jste mohli vidět, jak jsou ty věci vypadly. To není zadělané, totiž to musím zadělat. Ale dám tam kovadlinu. Tak. Ja idu ďalšie, oni tu chodia jak na... Jak budem strieľať lukom. Ty jsi na těch kolejích? Ne, oni tam sú. Ne. Ja som ťa zabil? Ne, pavouk, a ty jsi mě bouchl zase. Tak tu máš veci, ja som ti ich aj nebral. No, já už tam budu. Oni sú nesmrteľní. Zase jsem se nepodíval, v kolik jsme začali nahrávat. A to je jedno. Yes. Budeme to musieť tak, že neumrieme. No, to si snažím celou dobu. Si zomrel? Ne, to běžím. Jak si cez nich prešiel? Aha, takhle to tu je, už tam nepotřebuji vidět. Ježiš. Op. Utíkej. Jehaj, preč. Tam akorát je spawner a on na kole spawnuje v těch vozíkách a oni tu jedou. Oni idú za mnou, ja to cítim. Dobré, tam necháme aspoň. Tak, dobré. Ja si žijem. Utekl jsem jim. A ja. Tak aspoň víme, jak to funguje. Wow. A asi Jedno srdiečko. mohli bychom si jít podívat někam, ne? No. To získať nejakú voľnu by sa hodilo. A jedlo. No hlavně to jídlo by to chtělo. Tak já tady půjdu zpátky. Jo a hlavně ty krumpače, tam ať padají, nevím, jsme to říkali. Hej, vravil som, že kamenné krompáče sú v tom. A tam som urobil čestku na nich. Jo. Ukáž, tu sú. Jedno som si enchantol na Ještě jsem Fortune. chtěl ten luk, tady mám luk ještě. Ten taky z nich padá, když jsme je zabili ty.
No počkaj, takže my teraz chceme ísť preč, hej? Takže to sa musíme vrátiť úplne, ísť do inej tej miestnosti. No asi jo. Takže tu musíme ísť sem. Kam? Poď za mnou. Tam, jak máme tu spawnovaciu miestnosť, no ide za mnou. Jo, už idem. Jo, už si pamatuju kam máš jít. A to jídlo nemám. Tolik sušenek jsme měli a nemám žádná. No, nás furt zabíjali. Neviem vyskočiť. To nebudem radšej behať šprint, aby som si neubral veľa. Já stejně, nemáš nějaké jídlo? Aha. Mám jedno meso, ale to ti nebudem dávať, bo ja potrebujem niečo. Kdyby za každou smrt jsem dostal maso jedno, tak už nemusíme ani No tak tu máme tie miestnosti. Tak do ktorej by sme šli? Ne, já šel. Asi tu by Tady som šiel, doľava. to je to. Tu no. Čakaj, dám tu nejaké torčky, že sme tu už... A redstone tu můžeme dávat. Neviem na čo, dobre. Nevím. Hej! To jak skoro už idú na nás, to ja nie som ešte pripravený. A máš torčky vůbec? Hej. Ty otvore budem byť. Poď. Ty jsi bral Jo. kamenný, ty jsi bral dřevěný krumpáč? To ale keď má enchanty na sebe. Jo, takhle, aha. Torčuj. Tu je no. ten spawner. Pozor, že Oh. tá krima. Tak ty máš torčky, tak to je. Tak tu máš, že ti dám torčky. Jo, díky. Aha. Hej, jak tu on prešiel? On tu prešiel cez tú celú špáru. Jo, ty tady, nám to tu bouchlo, a jsme tu byli, ne? No, to sme sa boli len pozrieť, čo tu je, ale nešli sme nič robiť. Tak já tam Čo? asi proběhnu a... Osvetlite, tu budem zahádzovať tie diery. Zase som si málo šutrov som si zobral. To nie asi, ale určite. Je, tady je truhla. A jídlo. Veľa? No, trochu. Poď. Jo, Tak, teď jsem si mám čekl a vydržel jsem to. a však to nevadí. Ne, jenom by se lekli všichni, co by to měli ve sluchátkách. Se podívám do těch pec, jestli tam není uhlí. Ja som pozeral do niektorých, ale že som... Wow, to tu vás je. Prečo som niečo Ty si moc spawner? rychlý, ty to tu dobýváš a... Čo tu si pomalý? Chod domov. Díky. Či to kto on? No, chtěl jsem ho zabít, on umřel sám. Tu je čestka. Ale nechod za mnou. Jedlo! Akože oni nás tu bijú a ty si šel za mnou. Já nevím, kde to... Jo, tam jsou dole. Já nemám torčky už. To ja mám 9. 9. Co ti dám? Trocha. Chceš šípy nejaké? Ne, já mám sták. Jezus, našiel. Tohle brnění. Co? Mám luk z Infinity. Počkej, ty mi chceš něco hodit, ty torčka, házíš mi bordel tady. To nie, a ty si to torčky? Díky. Tak, Keď ma to zabije, zomrieš aj ty. to je taky lektvar jenom na zdraví. To som prešiel presne dokola. A tady nic není. To Čestka. Či ty to všechno vyžereš a já neuvidím nic. Na čo ti je? Tam není nic. Se podívám nahoru tady, ale chtěl Už by nie je nič. ty torčky by to chtěla, a s kterými Chceš jdemu. ja tu mám fajný meč, chceš? Taký drevený, ale s fajné enchanty sú. Ne, díky. Tento vyručím. Je, tady mě zabijou teďka. Nemuseli by. Kde ty si? Nahoře. Ne. A je po mně. Wow, troška viac ich tam je, to ja tam nejdem. Já musím jít zpátky, se dostanu. Čekej, jsou... Jo, tady je to uhlí, aha. Ty jsi asi dal do truhly. Tak kde som ho mal dať? Či si vravel, že Ja. mám dať do trhu? Do truhly, do toho do pece zvedal. Prečo ich? Tomu. Ja ich odstrelujem. To je kousek a tam asi dojdu a nebudu se portovat. Poď. Čo pádaš za mnou? Debil.
A, Tak už tam budu za chvilku. já zničím ten spawner. Jo, Já jsem si krumpáč nevzal, máš nějaký? jeden, mám svoj. Dobré, aspoň jeden. To je celkem daleko, Stamať. Wow! Ale ich tu je, těch spawnerů a Mohli bychom si bička. pak tady do toho středu dělat koleje. No mohli. Tady je Zobral si nějaké torčky? Jo. Wow, ale prečo ich je tak veľa? Co těch torček? Nie. Všetkých tých opičákov, čo tu na mňa idú. Nevím. Kam to vede tady? Jsem tu objevil nějakou cestu. Ja už mám 19 levelov. Je, tady A, boucha. už som ťa počul. Jen tu našel nějakou místnost, nějakou vedle. Co to je? Storage. Ja si zo skeletónmi dávam duel. O, ty vogo, tolik věcí tady. Mám tady truhlu. Jsou bloky. Nějaké jídlo tu je. Co dál? O, saplingy tu máme. A flákaš sa, ja už som to všetko urobil. Pak tu máme další věci na oblikání. Ukáž. Ty vogo. Že som zničil 5 spawner minimálne dneska. Já jsem zase hodně věcí získal. To ty sa flákaš, že ja to všetko ničím. No. Však tu máš ešte veci, než ty za chvíľu respawnu. Tak je vem, když tak. Mne sa nechce. Já už půjdu za tebou. A furt jsme ještě nenašli ten Victory Monument, a to snad najdem. Ja teraz si dám duel s bičkou, vyhral som samozrejme. Já vemu jeden ten sapling. A tam si můžeme po jednom stromě. Tady daj skeletonov. A vieš, čo je hráta, že jak lukostrelec, vieš, zrobili. Tady je uhlí, to vemu. Ale hlínu by to chtělo. Čo je tu? Skeleton. Čo by to bylo iné? Už jdu za tebou. Mám meč, který má Fire Aspect 4 a Sharpen 4. Ja mám to isté, len trojku a drevený meč. No, já kamenný právě. No! Teda Víč. kamenný. Zlatý. Víčka, choďte preč. Nenávidím víčky, to sú najhoršie v celom Minecrafte. Ale zo z nich pekné veci padajú. Čekaj. Chleba mám. Tak vezme zpátky, zase tu někdo vlezl. Ja som si zase našiel Night Vision. Z té víčky ti to spadlo. No, už ho nemusím osvetľovať. Prečo ty skeletony sú také krivý? Ne, počty víčky tu jsou. A ty si kde teďka? Ja som tam, jak si zomrel, ale som šiel čelkom najvyššie. Wow! Som dostal najlepšiu vec. Čestka a v nej bol len anvil, vieš, kovadlina. Jediné to tam bolo. Těch máme hodně už. No. A kde se spavnují, když tu není to? Puste ma! Jo, Zomri. tady ty jdeš dál a vůbec neosvětluješ. To ja nemám torčky, čo som ti vravel. Aha, tak už jdeš dál. Lebo som si našiel Night Vision. Já mám nějaké torčky teďka. Tu som nešiel, lebo tu boli tie. A taky mám jenom jeden Wow. život. Toto je. Wajaj! Víš, koľko mám levelov? Ne. Typni. 20? 29. Díky ten creeper, zase díky mu. To tady torčku zatím. Wow! Si robíš srandu! Pomoc, pomoc, zomrem. No a předtím jsem mluvil o tom monumentu, že jsme ho ještě nenašli. A teďka jsem našel tady nějaké místnosti, tak Žijem. to tu proběhnu, osvětlím a pak se podívám, co tu je. Fúha, keby si videl, aký ja som. Ty už si zobral tie veci si? Jo. A ty kde si šiel? Tady do také místnosti, tady.
A je tu nějaká truhla? Co v ní? Co? Diamantový meč? Co? Skáďal. A má nějaký enchant na sebe? Jo. Čo? Unbreaking tu je? 3 a Silk Touch. Oni tu mají tu skeletony, tu mají disco party. Ukáž, tady to. Pomoc. Zabij, však pojď. Já tam nejsem u tebe. A ne, já jsem sebe, tak víš, pozbudzujem se. Ne, však to není fér. Aspoň jeden, pojď. Druhý, pojď. Jo. Hej, to mi Tady drží. je hodně těch, chceš nějaké ty torčky? No daj. A tady je uhlí hodně, tak můžeme pak si vykraftit. A ber to jídlo hlavně. No a konečně mám zbroj na sebe, chceš nějakou? Já mám také. Tu máš ti po ruce, zober. Nechci, já mám hodně bod. Já mám diamantové. Máš jedlo nějaké? Jo, hodně. To daj mi, bo já tu s jedným chlebom som. Já mám na 3 stejky ti dám. Si dobrý. Já tu mám ještě chleba. Nějaký ten ráv. Už si mi ich dal? Jo, tady. Aha. Jdem nahoru to asi osvětlit. Tam som už bol, ale treba to svetliť. Jo. Tu celé osvětlíme a tu nic není. Možná tu budou nějaké truhly schované. Čak tu som bol. Jo, i tam vzadu. Tam vzadu som bol, ale tam ich je strašne veľa tých... Všade sa spawnujú. Či kukni sa, koho tam mám spawnerov. Teď si mě malem střelil. Vidím, no, že jich tam je hodně. Osvetli si to, hej? Já mám diamantový meč a s ním nemlatím. Tu je to ten, tu určite bude, jak spojen, vlna, lebo tu sú tí. Ja neviem, jak sa volajú tí červení furt, tí horiaci. Jo, blazové. Kryma, kryješ ma? No, Nie. Ježiš, ja tam ničím a ty ma nekryješ. ty si to říkáš pozdě. Tak znič to ty. A čím asi? Já nemám ten, jsem říkal. Kde máš? Co kde mám? Jo, už mám, aha. Kde sa oni stále množia, mi povedz. On na mňa strieľa. A prečo? Čo som mu ja zrobil? Wow, keby si videl, koľko je tých. Koľko ich je všetkých hore. Žiješ? Jo, dobré. A zatiaľ to dneska je bez jedinej smrti, keď si všimol. Ty? Hm. Ne, všetci. Jaké ich tu je? Jak to? Tak já jsem umřel, ty jsi mě zabil. Aha. Nebo ne zabil, a já jsem se zabil. A mohl jsi mě zabít. Pane, som fest legolas, ich tu úplne dám. A jo, tady na těch schodech ten spawner. Kde je? Už jsem ho zničil, ten spawner. Zničte schody znič. Ne, som mŕtvy, zomrem, určite zomrem teraz. Ne, proč skáčeš dolů? Tak ma shodili. Kdo tu spawnerov? Vidím, bach, hlavně ať tu truhlu nerozbijou. Mohol by si ma kryť. Mám vlnu, rychle zdrhej. A jak? Ja ich tu ešte odkopem, spawnery. Prečo ničím sekerou spawner? Nevím. Ešte, že mám také dobré brnko, že ma to ani ráni poradne. Jo! Kopej. Není tady něco schovaného třeba? Ne, ale tu mám pocit, že tu je niekde spawner. Ne, já jsem ho zničil teďka. Tam byl na blaze. Fúha. Tady asi nic není. Aha. Jak aj pozera, vidieť, bejím, spadol si. Aha, ja som tiež myslel, že som spadol. Takže dneska máme vám, takže to je ďalší úspech. Máme, no.
A toto nebolo až také ťažké. On to tá koncovka. Ani ne, spíš hodně jich tam bylo. No, mne to neprišlo také ťažké. A tu ich čo toľko? Tu tiež majú zás disco party. Ty jsi šel nahoru ještě? Nie, dole som išiel. Tak pod nahoru ještě dál, ne? Tam sa už nedá. Jak to? Nie, mne tam chcel si ísť. Tu je truhla nejaká. Aha, tu živý bráta. Jo, tady jsou ty kovadliny jenom, aha. Kde sa tu množia? Však tu... Aha. To A už tu je hodně. spawner. Máš šťastie, ty máš také šťastie, ty skeleton. Kde jsi teďka? Jo, ty jsi pode mnou, aha. No poď, ideme to odniesť, ne tu voľno, aby nás nezabili. Asi jo, ani nevím, jak dlouho natočím. Tak já se A tu to ďalej pokračuje. Kam jsi šel? Dole som celkom. Celkom s rebríkom mám chod dole. Jo, aha, já jsem ještě tady výšel něco. Úplně dolů, jo? Aha, tu sa ďalej ide dole ešte. Ideme ešte dole? Je, tady je těch skeletonů. A tu ešte ide dole sa. Poď dole celkom. Tu presne, no poď. Bacha, mě zabijou, já nemám životy. Se potřebuji nájsť. Tu je čestka ďalšia. Šel dolů úplně, jo? Hej, a jedlo konečne som našiel. Jedlo konečne. Není tady ten monument? Ideme ešte dole. Jo, asi za chvilku to ukončíme. No. Tady nic není ani. To tu ideš, tu bude jedna čestka, tak kde? Tady jsou. To je Ja jídlo. tu mám Ender perly. Už nebudu ohledu aspoň. A tu zoberem. Tu mám uhlie, tu zoberem, to sa oplatí. Tak, ty brambory bychom pak mohli zasadit a tak udělat farmu, ne? Máš ju? Zobral si ich? Co? Brambory? Jo, ale dívám se, jestli mám tu vlnu. Tak to dáš asi ty zas do toho, do té truhly. Když ty už tam máš všechny. No tak chýbajú, on tu preskač. Poď preč, poď. Á. Dobre, nech tu nie za nami, poď. Já jsem se ulakl. Daj mi tu vlnu a ja ju odnesem. A to poď rovno so mnou, ne? Máš jdu? No, som sa zlákol, že mne to necháš. Že tu, ne? Čakaj, tu rovno. Čekaj, dívej. Pojď sem. Čo? Co? Jo, tady, ne, že jsem chtěl ukázat, že tady, jak jsme hráli za kamerou, tak tu, když jsem ten písek vykopal, tak tam dole byla truhla s těma lahvičkama na enchanty. A teďka jsem si všiml, že tady je taky ten písek, tak to vykopu, jestli tu něco není. Čakaj, mám lopatu. Chceš? Čekaj. Tady to vede dolů, půjdeme tam se podívat. Tak poď. Jak je to nízko, jak som sa zlákol. Ale daj pozor, keby to padalo. On by si šel hneď hore. Právě, budu držet shift, tak radši buď nade mnou. Co to je Jak tady? to tam vyzerá? What? Hej. Niečo mi tu nejde. To je menší ten. Není tam dačo dole pod tým? Tam nic nebude, to nás vytrolili prostě. Pol hodiny dole sa ide. Smráďo hledal. No tak dojdeme nahoru asi a tohle ukončíme pro dnešek. No. Joj, ale dneska to bolo Jo. celkom dobré. Ještě se zkusíme podívat tady, jestli tady taky není nějaký ten písek. Neviem, tu asi nie. A tady, dívej, tady je truhla. Hej? Kde? Ale bacha, tam. Tam je písek, to se propadne určitě. O, tolik věcí. Čo tam je? Blbosti. Ale to, zober to brnenie, keď tak, vieš. To má si Cez- vemu. Infinity, to si berem. Vem. Čakaj. No, daj mi Ten to. na luk, ne infinity. Daj mi tú vlnu.
Čo by som, toto mi netreba. No, tady už. No. Už máme 3, že? Áno, bielu, oranžovú a fialovú. Tak to ukončíme. No asi jo. No tak tohle bude pro dnešek všechno. To si mějte a čau. Čaute.